Můžeme mimochodem další asi postavit paráky. Tak, já bych chtěl teďka třeba postavit trhy. Trhy vám dělají to, že přidávají hlavně prachy místní zdaní, zvedají civilizační level a přidávají příjem z obchodu. Už tady máme tolik těch tribesmenů. Trhy teda, vzhledem k tomu, že local tax, tak daně dělají otroci a tribesmeni. A vzhledem k tomu, že tribesmeny moc nejedeme, jedeme hlavně otroky spíš. Tak jo, vidíte, ten tribesman, on je jich 5 těch populací a přidává 0,06. Když to máme jenom 3 populace otroků a ty přidávají 0,11 na těch daních. Když to tribesman ale zase přidává 20 manpower. Když to jenom 2 populace freemanů přidávají 15 manpower. Tribesman je takový ideální jako pro všechno. Ten umí jak daně, tak manpower. Ale musíte být kmen, aby se vám to, abyste ho využili. Takže já chci trh, který bude přidávat příjmy z daní. Daní dělají otroci, takže samozřejmě bych chtěl mít ty trhy postavený tam, kde mám nejvíc otroků. 15, 20, nahle tady docela dost otroků, tak tady už máme dost trhů. Je dost trhů. A to asi nevadí, co? A to je Alexandrie. A mám tady pevnost. Já tady nemám pevnost. Mám tady pevnost. No nemám pevnost. Ale to je jako, že tady je pevnost. Ale postavíme tady pevnost. To za prvý. A za druhý se mrkneme dál. Tady je otroků dost. Postavíme další. Někde ještě nemám budovy. Ideálně. Třeba zde. Ty Alexandry mám strašně moc otroků, protože je tam dodáváme ze všech možných koutů světa. Tak, jak to vypadá tady? Tady to vypadá, že to dobýváme. Jo, a tomuhle jsem nenastavil, jo, přesně tak, nenastavil tohle, pojďme dát skirmishing. Zrychlíme to trošku, aby to zase netrvalo věčně. Jsme vůbec dneska nějak nepokročili, to bylo jenom 4,5 roku nebo kolik. Renovace. Nějaký chrámy chtějí renovovat. OK. Uvolnit finance, tak to je skvělý. Protože... Kurně. Bychom zvedli rodinnou prestiž. Zvedli bychom nám popularitu. A kenamidům bychom zvedli prestiž. Problém je, že to stojí 233 zlatáků a ty nemáme. Ono možná může mít do Munisu, těžko říct, ale nepotřebujeme to. Což nemá žádný efekt ještě ke všemu, tak to je super. No tak, by mě zajímalo, kdy dá dohromady nějakou armádu. 10 kohort. Ještě může 3 kohorty další naverbovat. Furt máme víc, musíme ty hlavně ty naše armády držet při sobě. Furt vedle sebe, aby se mohly nějak doplňovat. My bychom si teoreticky už mohli říct o tu... Neutočí na mě někde? Jen tak náhodou? Ne, dobrý. My bychom si už o tu provincii asi mohli říct teďka. Jo. A dá nám jí. S tím, že nám dá i 225 peněz. To není špatný, ale... možná chceme víc. Co? No, krásně to roste. Krásně nám to roste, půjdeme sem a pak půjdeme sem s touhle armádou. S touhle armádou půjdeme semhle.
Co je tohle to 14? Jo, skóre, ok, dobrý, už vidím. Tady je dost zemí, který můžeme postupně dobývat. Mimochodem jsou ještě s někým ve válce oni. Jo, ale to jsou jenom naši vazalové, takže to je... jedno. Ok. Je docela fajn, že tady nejsou žádný, žádný ty aliance defenzní ligy. Teďka, protože to je za ty kmeny, když jsem hrál, tak to tam měl každý s každým a to byl masakr se v tom orientovat hlavně a něco dělat, protože jakmile jste napadli jednoho, tak měl tři kámoši, kteří mu přiběhli na pomoc. Přistoupil k nám muž, který nás poprosil, nebo nás požádal o místnost a pomoc k napsání grandiozního příběhu všech věků. Blablabla, ok. Wow, 236 peněz. Zajistíme, aby byly všechny jeho potřeby naplněny, zatímco píše tenhle příběh. Drahý. Dáme mu místnost a nechceme. Hele, uvidíme, dáme mu místnost, stojí to peníze teda hodně. Zase barbaři, což já zastavím. A to je docela problém, protože zde nemáme armádu. Armádu jsme poslali sem. Takže jediný, co tady máme, je tohle. Jenže to já nemůžu teďka naverbovat. Protože, jo. Další armádu máme zde. Protože se zaplatil tomu blbýmu pisálkovi, aby napsal příběh. Takže až budeme mít prachy, kolik potřebujeme prachu? Jo, mě to neotevře. A teď já... jak se to jmenuje? Ahmit Mercenaries. Led by Nesisty Ahmit Mercenaries. A teďka, teď to najdi jako... jich ještě... Ty vole, to je... 16 jich je jenom. To je tohle, ne? Jo, to je on. Kolik potřebuji peněz? 96. You need to have at least 2 times the disband cost of 96 for all mercenaries, including this one in the bank. Takže potřebuji 96, nebo potřebuji 2x 96. Jsou drahý, jak... To už mi pomalu vyjde líp. Tradici můžeme. To už mi pomalu vyjde líp naverbovat novou armádu, jako upřímně. Ale zase budu ztrácet manpower, to je na prd. Tak, my můžeme vybrat jako zase kterýkoliv, ale je asi nesmysl, nebo není úplně nesmysl, si když to potřebujete, tak můžete, ale je dobrý asi pokračovat v tom, co máte. Takže lehkou kavalérii, obranu lehké kavalérie. Tak, výborně. Tady, jo, pozor. Tady se nám kamarád blíží, jasně. Barbaři budou muset počkat. My spojíme ty armády teďka zatím k sobě lehce. Tady jsou kopce, tady je poušť, proto máme attrition, ok. Tady nám jdou na pomoc spojenci. Olympijské hry. Hele, jak zestárl. A to je nikdo jiný, aha, tak nic. To je nějaký stařec tohle. Tenhle je dobrý docela. Pošleme Abrase. Pošli Abrase, tak. Určitě vyhrajeme zase. A nemáme guvernér. Oh, ne guvernér, šajt. On má velkou korupci, to není dobrý. Ten má zase nízkou lojalitu. Cože, to jsme nemohli vybrat někoho jinýho. Magas Magit. Magas Magit? To je takhle zarostlej. 00118. No tak asi vezmem tohle, no. Ten je stejný, v podstatě stejná lojalita, korupce, akorát je horší. A ten je sice horší, ale... Kdyby měl větší lojalitu, tak ho možná vezmu klidě, pídě, ale má nízkou lojalitu a klesá mu. Ještě příjem efekty, když je guvernér. -5% z obchodu.
Růst populace, nižší... Ty vole, ne. Okej. Ne, to jsem nechtěl, kurník. 16letý guvernér, no, snaž se, chlape. Snaž se, chlape, 16letýho guvernéra jsme ještě neměli. Hele, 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 hele. Pojď sem. Já to zpomalím. Barbaři, ty barbary musíme vyřešit, sakra už. Jo, my potřebujeme dvojnásobek 96. Takže skoro 200 zlaťáků na to, abychom naverbovali pitomých 16 000, jako. To se úplně jako nevyplatí asi. Ale co tam pošleme teďka? Mě neříkej, že tam budu muset poslat tohle. Asi jo, to je zbytečný tady, to já musím nechat někde tady uprostřed, aby hlídkoval kolem těch barbarů, protože těch je tady spousta. Já budu muset nechat tady. Tady. Protože tady jsou sami barbaři. OK, tak se přesuň. Chlape, máš to daleko, tak pohni. Tak, střetneme se, nestřetneme, on zdrhne ještě dřív, než tam dorazíme. Nebo zase naháněčka. No, my už jsme tam skoro dorazili. To je fakt kousíček, jako. My musíme takhle, okej. Okay. Zde je pevnost? Ne, tady je pevnost, okej, okay, proto nemůžeme. Ne, přemůžeme. Přemůžeme takhle. Možná kvůli tomu... Máme nějaký ztráty přirozený, hele, věda. Budeme zase nahánět. A další barbaři, takže budeš mít práci, kamaráde. Možná prvé vyřeš tyhle. A pak vyřeš tam ty. Ty už počkaj nějak. To je veškerá jeho armáda, ale. Jo. Když tohle porazíme, tak jsme v klidu, ale... Jo, nedoženeme. No, doženeme, tady on... Tady ho dostaneme do kouta, tady už nemá pak... Okay, nic se nestalo. Dobrý. Tady už nemá moc pak kam utíkat. Ne, oba. Sakra. Tady jsou pevnosti. To sem neprojde. On bude zabrat to svoje hlavní město zpátky. Jasně. Doufám, že nejdou další teda. No jasně, zabírá hlavní město zpátky. Osm, ne, dobrý. Teoreticky získáme i docela dost bodů, když ho porazíme, když mu zničíme tu armádu. A jo. Už ho odchytneme. Nebo měli bychom ho odchytnout. Jo. Jedna armáda ho odchytla, druhá ho odchytla. Co pak máš? Envelopment, ok. Barbaři tam řádí. Jsme měli vysoký ztráty docela. Proti envelopment je dobrý... Nic. OK. Necháme si skid machine. Proti envelopment tady nula je ten šok, ale to nám... To je nula, takže...
On zdrhá zpátky. On bude zdrhat to, myslím, že ho nemůžeme ani... Nemůžeme ho asi, mám takový pocit, ani odchytit. Takže, my můžeme udělat to, že zažádáme o tuhle provinci. A můžeme udělat i, že zažádáme o ty jednotlivý města. Což, jo, což s tím souhlasí. A 224 peněz, což je fajn. Otázka je, jestli nebudeme jako chtít víc, klidně pídio. Chtít víc. Získat víc. Vybojovat víc. Asi můžeme, co? Tak pojďme na to. Jo, ne. Sem jdeme. Zdrhne nebo tam zůstane? Zdrhne nebo tam zůstane, to uvidíme. Máme phalanx taktiku, což on... Měl být asi v pohodě? Jop, máme výhodu. Okej, okay. Má šok zase. Barbaři mají většinou šok. 1400. Kam pak jdeš? Jdeš sem, tak tě tam dorazíme. Barbary můžete takhle dorážet. Tyhle z ty armády, jejich nemůžete takhle dorážet, protože oni jsou jakoby na ústupu, oni zdrhají, takže oni jdou většinou do svého nějakého hlavního města. Ale on to zabírá, takže pojď sem rovnou. Tak. Hele, další děcko, další dcera. Tak jo. Jo, všechny jsme zabili. Cool. A teď se prosím tě vydej někam s psem. Děkuji. Poražení 13,5 a jedna populace. Jsou otroci nebo freemeni? Otroci. Vždycky jsou to otroci. Jo, hostile siege on us. On mi tady oblíhá pevnost, jo. To je odvážný chlapec. Barbaři u pyramid. Barbaři nám napadli pyramidy. To je vtipný. Jo, vidíte, jsme na stejném území a stejně nebojujeme, takže oni v podstatě zdrhají sem. Teoreticky bychom mohli jakoby zajít tam, ale nemůžeme, protože tady je ta pevnost. Docela strategicky umístěná, protože sousedí se všema městama okolo. Takže abyste prošli jako kolem, tak musíte zničit tu pevnost. Což už zabereme tohle a budeme zabrat tu pevnost. On se tady zpamatuje, nebo ještě ne? Oh! Aratos onomastit zemřel ve věku 75 let, ten týpek, jak jsem říkal, že měl nízkou tu, jasně, 5 Marshall. Takže ten toho nahradíme. Cool. Byl hlavou rodiny onomastit. Takže on zdrhá až úplně domů. Ok, já myslím, že zdrhá třeba sem. Pojďte dobít tu pevnost a vláda je teda prázdná, že? Jasně. Tak, tohle to je... Jo, a třeba teďka si tady nepíše to, co to dělá. No, tady si to píše jako to, co to máš in charge of the organization and performance of the monarch armies. No, ale jakoby ten číselnej to tady nenapíše. Perikles Alexandrit. My jsme to ale slíbili... Alexandrit. Není to po Alexandrovi? My jsme to slíbili Neferibrovi. On je rival výzkumníka. Co on má za ambice? On se chce stát archisomast Plikresalim. Se mi sekl chat, nebo tu nikdo nic nepíše půl hodiny? Nikdo tu nic nepíše. To se stává. Já si většinou myslím, že mě se sekne chat, ale prostě lidi nic nepíšou. No. OK. Co kdybychom udělali menší rošádu? Jeho bychom dali na Epistrategose a jeho teda, když chce být archisomatofilaxem, tak ho dáme sem. OK. Jak se jmenuje tenhle ten? Oxyntaskenamus.
Ten by měl být spokojený. Content in life, výborně, všechno se mu zvedá. A ten má, ten najednou ten měl content in life. A teď má imprison Nicias. Chce uvěznit Nisiase. Kdo je Nicias? While having this ambition, the following effects are active. -1 charisma. To mě asi netrápí vůbec. Nicias Senuit musí být uvězněn. Když tohle splníme, získá 15 prominence a 2 loyalty. OK. A to je jeho rival, že jo? Nicias Senuit. Nicias Senuit je guvernér Horního Egypta. Chce uvěznit guvernéra, jo? Kamaráde, to ti asi nevím, hele. To jako ne. To nepůjde, hele. A, můžeme zkoumat. Po měsících psaní, ten muž, kterého jsme dali, by napsal epický příběh, tak mu došly peníze. Nejenom, že dluží lidem peníze, ale ještě potřebuje víc pro svůj výzkum. What the fuck? Takže buď mu dám trošku, nebo buď mu dám všechno trošku, anebo nic. Nebo pošleme pryč. Dost! Pryč s tímhle prašivým, psole prašivou pijavicí. Tak. Tribesmeny nepotřebujeme, tady jsou dvakrát. Skvělý, Parchant. Parchant udělal sochu, je hnusná. Shit. No teď jsme ho... My jsme mu splnili ten jeho životní sen, stát se tím a Archisov něčím, to je jedno. A on se nám za to ozvědčil, že nám nechal udělat sochu. Jenže ta socha je tak hnusná, že se nám nelíbí. Když ji necháme zbourat, tak on přijde o 20 loyalty, což se mi úplně nechce. Takhle, když jenom řekneme, že to je hnusný, tak přijdeme o popularitu. OK, to je v pohodě, asi popularitu. Mně nevadí. Má měsíční lojalita. Tady se mi nějak extra... Dáme tu tradici těch... Mimochodem, co ty barbaři? Už tam skoro jsme. Barbaři stále dobývají pyramidy. Nemůžou se tam dostat, to je v pořádku. Tak, tady to probíhá, tak to probíhejte. Status quo. Speculating official. It is our trusted advisor, blah, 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 has been... Vysával finance z naší pokladny do svý vlastní kapsy. Můžeme. Můžeme. Jakoby získat zpět naše ztráty, takže získáme, on ztratí ty 232, my je získáme. On přijde opět loyalty, což by mě netrápilo. On získá 20 korupce, což je docela hnus. Ztratí 10 popularity, což mě netrápí. A my získáme 5 korupce, což mě netrápí, to zmizí za chvilku. Nebo... Ztratí svoji pozici ve vládě, kdo to je? On je Trofeus. To byl ministr financí nebo něco takového, co? Trofeus. Jo, sacrifice to the god's cost. Jo, což mi říká, že proč jsem ještě nezvýšil stabilitu. Shit. OK. Máme někoho za něj? Krásno, tady máme lidi za něj. Takže my ho můžeme vyhodit z vlády, čímž přijde o 20 loyalty. Získá 20 korupce. A
my získáme 10 popularity a získáme ty prachy zpátky. Problém je ale, že je přítelem generála první armády. A nebo jenom skutečný trest zamezí těmhle s těm. Takže on přijde o 464 peněz, my získáme. My získáme dva tyrany, což je tohle. On ztratí 40 lojalitů, získá 20 korupce a my získáme strašně moc 100. To je drsný, ale já nechci, aby zase ztratil tolik toho. Dáme tohle. Tady získá, tady ztratí kolik? 5 lojalitů? Ne, tohle, no, my ztratíme popularitu. Ale nechci zase, necháme tohle. Tak, ale vyhodíme ho tak jako tak z vlády. Protože tady jsem našel lepšího borce. Jo, bitvu jsme vyhráli, úplně jsme rozdrtili, krása. Hele, Magas Magit. Už musí být, ne, Tessin. Jedenáctka, krásný popularita, v pohodě, stoupá, dáme ho tam, dosadíme ho tam, to bude dobrý. Tak, a teď si říkám, proč už jsem dlouho nezabil čuníka, abychom měli 3 stabilitu. Noise, tak tohle potřebujeme dobít. Přicházíme o lidi, to je hrozný. To krvácíme jako brutálně teda. Což si říkám, že bych mohl zase udělat někde nějaký ty... Tady je kolik? Tady je strašně málo populací, ty bláho. Máme nějaký kempy. To je nějaký málo populací, co tady je. Gáza. Gáza? Gaza. Gáza. Co tady? Taky tragédie. Docela tragédie v těle z těch. Stavíme pevnost, to trvá teda jako fakt. Fakt dlouho. To ještě jeden trh máme. To uděláme ty trhy. Ten Egypt přijde strašně velký, nějaké poklikování po provinciích, no a... Máš větší. Je, no, tak to tak hold bývá v těchto hrách. Samozřejmě by to šlo udělat jako líp asi, ale já zatím koukám tak nějak, vybírám kde co je. Nevím, možná se v tom asi moc šťourám, třeba by šlo zadat jenom jako udělat klik a čau, tady v tom makrobuildru. On mě tady obchází, parchant. To se mi nelíbit. Teoreticky bychom mohli... Jestli to stihneme... Ty kráso, tady to bolí. Tak jít sem a zabrat to a... Jo, blíží se mír. Píše se tady někde, jak dlouho trvá ta válka, protože tady to zmiňuje, když uběhlo 1085 dní, aniž by někdo soupeřil o ten válečný cíl a je plně okupován.
Ha, můžeme. Jo, my získáme tu Petru, no, ale... Získáme i ty další. To, co jsme si tady takhle nakradli zatím. 242 peněz. Uvidíme, zkusíme ještě to jedno tady. Zkusíme tohle dobít. No tady je hlavní hnedka město, tak to bychom teoreticky mohli dát. Jo, tady to píšou, tady jsou ty dny. 30 dní, 20, jo, okay, to je tady. Je škoda, že se tady nepíše, jako jak dlouho trvá. Tady jako... Od kdy? Kdy to začne? No tak to si můžu spočítat, že jo, 3 roky, no. Ale že tam nepíšou takovou rovnou. A to zase barbaři? Jaj, oni mě tady dobývali? O, to jsem se ani všiml. To bylo tohle, aha, what the hell? To jsem si ani nevšiml. Šup, dělejte, máme co, 29% šanci. Je tam nějaký makrobuilder? Myslíš to, co jsem dneska asi 4x ukazoval a zmiňoval, že je tady makrobuilder? Ano, je tady makrobuilder. Ale není úplně ideální. Hele, jdou nám naproti. Ah, výborně, tak to jsme dobili. Tím pádem bychom mohli vzít, ale to zabereme automaticky, to je úplně krásný teda v tom případě. On má všechny armády tady, takže jo, ono to je dobrý a zároveň blbý, protože jak to dobijete, tak ono vám to automaticky zabere vše do okolí. Takže my se můžeme vydat nahánět tu jeho armádu. To jsou ti barbaři tady, jsme vyhráli, ale ještě potřebujeme... Jo, ještě dorazíme tady. V pohodě. Tak, jedna populace byla zajata, jedna zemřela. Jo, tady třeba chybí obrázek té populace, většinou ji tam dávají a tady ne. No, tak zase taky jako zmatený. Přesuň se zpátky sem. Jo, ještě bych třeba měl spravit tu politiku těch guvernérů, no, to je taky takový něco, co by se mělo. Pojďme teda sem, zhruba, doprostřed. Ale to jsme zabrali, schválně, můžeme teda... jak se to jmenuje? Jo, my to můžeme takhle naťukat. Jo, protože my nevládáme celou tu provinci. Jo, my to můžeme takhle naťukat, to je dobrý. To je dobrý. Pojďme to dobít. My musíme dobít teda v tom případě ještě. Kolik tam má lidí? No, potřebujeme všechny armády. Zázračné uzdravení. Díky, že se uzdravil, blablabla, se své, jo, a proč tady nenapíšou, z čeho se uzdravil, když má těch nemocí víc třeba, proč, to tady nenapíšou, doktoři jsou přeceňováni, zajímavé, on byl no to je impotentně furt, nevím, co měl, okej, okay. Děti máme jak smetí teda mimochodem. Děti jako smetí. Oh, Lysandra, tam zemřela ségra. Shit. Oh, zemřel jim. What? To je prosím pěkně z minulého streamu, ta naše sestřička, která zdrhla. Utekla z Egypta a utekla sem,
kde to bylo? Jak se to jmenovala ta země? Gotónia. A ta už neexistuje. Tady je Gutónia. To je Gutónia, ale ona byla v Gotónii. Tak. A ona nám utekla ze země. A zdrhla asi evidentně i se svou rodinou. A její manžel byl ukřižován v agónii 4. srpna 464, teda před 6 lety, to jsem si všiml brzo. Ona zmizela den předtím a její syn, náš synovec, zmizel. Už tehdy se migrovalo z Afriky na sever Evropy, byť odkud jsme se vzali, že jo, v té Evropě, z té Afriky. Každý migroval všude jsou všichni. To se migrovalo furt a migruje se pořád a migrovat se vždycky bude.